Ahoj, tady Milan, já vás vítám u dalšího nového videa. A tentokrát to zase samozřejmě bude vlog a už konečně stěhovací, takže to vím, že vy se na to těšíte. A doufám, že to video bude v pohodě, protože já ho celý tady to, nebo tady ten vlog natáčím na telefon. Takže doufám, že to bude nějaký koukatelný, protože jak se stěhujeme, tak... Já už mám foťák zabalený a prostě vydávat ten velký foťák a tak, tak by to bylo dost problematický, takže jsem to vyřešil tak, že to radši budu všechno natáčet takhle na mobil. Teda. No a jak můžete vidět, tak takhle to vypadá. Já jsem to teda přepnul na širokouhlý objektiv, to se mi strašně líbí. A takhle teda aktuálně zbaleno je dneska pátek a stěhujeme se v neděli. Zítra právě ještě přijede kamarád a budeme odvážet tyhle ty krabice, aby se to tady trošku uvolnilo a stěhováci v neděli budou odvážet prostě tady komodu, tady ty schody, potom tady už máme rozmontovaný takový ten počítačový stolek a plus tamhle ten stolek, co je pod tou televizí. Chceme zítra i rovnou v sobotu odvíst vlastně i tu televizi, ať to zbytečně prostě v neděli se nevozí. A pak tu květenu, no, tu asi zítra taky, tu možná, že i něco tam doneseme, protože budeme bydlet blízko, asi 500 metrů, takže i pěšo. No a ještě nám zbývá teda kuchyň, takhle... Ještě tady něco jako máme, samozřejmě už tady to je vyklizený, tady co jsme měli nahoře a tak, takže kávovar zbalit, samozřejmě zbalit nějaký jako talíře, tady to už je taky jakoby vyklizený, no ještě ta trouba a tady v ložnici, tam asi nic neuvidíte, tak tam je ještě sušička připravená a jsou tam další teda jako krabice. No, bude to teda sranda, já jsem na to fakt jako zvědavý, na to stěhování. Takže pro dnešek by to bylo všechno. Pro pátek. Asi se vám možná přihlásím zítra. Ukážu vám přes zítra, už dostaneme klíče od bytu ráno, ale nevím, jak na tom budu časově, když samozřejmě budeme stěhovat ty krabice, takže asi úplně nebudu mít čas jako úplně nějak jako natáčet, ale potom bych vám chtěl ukázat ještě ten byt prázdný, jak vypadá ten novej, na který si myslím, že se těšíte úplně ze všeho nejvíc. Takže zatím pa a přihlásím se zítra. Já vám všem přeju krásné ráno, je sobota a já jsem dneska vůbec nemohl spát, teďkon je teda momentálně 7 hodin, ale stával jsem dneska už ve 4:45, což je katastrofa a usnul jsem asi někdy, nevím, v 12:30, vůbec se nemohl usnout, furt jsem se budil, kočky tady furt lítaly, někde lezly, šustily, hrozný, jako, no, takže tak, takže jsem takový trošku, no a... Teďkon akorát si ještě teda dáváme druhou kávu, Jarda šel ještě něco vyhodit, nějaký pytel a potom teda přijede kamarád teda na ty krabice. Já jsem teďkon počítal, že tady máme asi 50 krabic, což je fakt jako hafec teda, takže já jsem zvědavý, kolik toho dneska stihneme, no. A musím ještě dneska pak obalit ten nábytek s trčkou a bublinkou a tak. Takže já se vám přihlásím pak asi... až vám budu ukazovat ten novej byt prázdnej. Takže update je 10 hodin. Takhle vypadá teda všechny krabice, které tady zatím máme. No, asi nějakých 50 kousků, jako fakt hafo. No, prostě furt je tady úplná džungle, mi připadá. A tamhle ještě v ložnici, takže já jsem na to zvědavej, no. Za chvilku teda začínáme, tak držte nám palce i takhle interaktivně, i když vlastně vy už víte, že jsme to určitě zvládli. Jinak já jsem teda v mega stresu furt, no, takže musím se uklidnit a zhluboka dýchat. Že, Enzíčku? Co? Si nám povíš? Nic. Tak dobrý, no, jdeme něco dělat. Takže vážení a milí, jsem v novém bytě a musím vám ho ukázat teda do kavatě prázdnej. Jo, takže tady takhle, Ježíš Maria, no ještě to nemám v merku, takže ještě nevím. Tady takhle záchod, koupelna, klasika s vanou teda, tady zasnu, tady taková předsínka,
no, s telefonem. A tady teda ta hlavní místnost obývá, která spojen s kuchyní, velká francouzská okna. Tady máme už televizi, musel jsem donést, a tady vlastně kuchyňská linka, kuchyňský kout, tady takové balkůnky, vidíte, že jsou jako malý, ale bohatě to stačí. No a tady je druhá místnost a to je ložnice s obrovskou skříní, což je super. A taky takhle to francouzské okno. No, takže takhle by byl náš byteček. Tak jsem zvědavý, jak si to tady krásně zútulníme. Tak já vás zdravím, ještě zase opět ve starém bytě. My už teda jsme odstěhovali ty krabice, takže konečně se tady dá trochu hnout. A trvalo to 2-3 hoďky, no, tak nějak. Ale fuj, jsem rád, teda jako ještě nám tady zbylo pár kytek, ty ještě vezmou zítra stěhováci. A my ještě dneska zabalíme tady ten zbytek, co je ty komody a tak, co se ještě, co budou brát vlastně ty stěhováci, no. A konečně teda mám úplně radost, už nejsem tak v nervu. No a ještě vám ukážu teda, jak to tady teďkon aktuálně vypadá. Takže tady se přišel podívat Enzík, protože oni byli zavřený v ložnici. A aktuálně teda tady bambus. Podívejte se, jak se to tady krásně uvolnilo. Tady Britney. Čo? Ahoj. No, takže už jenom takhle. Už toho moc není, jako ten gauč to tady zůstává, že jo. To není naše jedna, ta komoda tady zůstává. No, tady ještě kávovar, ten tady musí vybřit, ještě musíme udělat kafe. A ještě tady prostě... Takhle, no. Ale jinak jako už to už se zítra prostě doděláme. Dneska ještě budeme něco přenášet růčo. Tak to je pro dnešek vše. Tak já jsem říkal, že se ještě že to je vlastně pro dnešek vše, ale ještě se vám hlásím, protože vám chci ukázat, že už to tady máme takhle zbalený a tohle to teda všechno už půjde pro stěhováky plus samozřejmě tam ty kytky a my jsme teda úplně už vyřízený, ještě nám zbývají teda hadry, oblečení ze skříně, což toho zrovna taky není úplně málo a pak teda už jako končíme, no. Musíme zítra stávat teda v 7 hodin ráno, protože v 9 hodin tady stěhováci mají být, no, tak ať to krásně všechno stihnem teda a ať už je to za náma. Tak držte palce, já se přihlásím určitě zítra. Já vám všem přeju krásnou neděli, já teda vypadám úplně katastrofálně. Ale je právě teďkon 11 hodin, něco po 11. hodině. V 9 hodin přijeli stěhováci, byli úplně mega rychlí, byli 3 a už je to hotový, takže za 2 hoďky to měli úplně celý hotový. A to ještě jeli vlastně na jednu adresu, jenom vyzvednout gauč. A fakt jako paráda, já jsem teda absolutně spokojený. Takže můj tip, pokud se budete stěhovat, a třeba jste i z Prahy, protože já nevím, oni stěhují v Praze, ale i myslím mimo Prahu, ale nejsem si úplně jistý, tak stránky odnesto.cz, fakt jako bombastický. A nás teď čeká teda tady jako takové vybalování, protože jak můžete vidět, tady ta sedačka v té modré folii, no a tady prostě máme všude plno bordelů, takže to vám teďko natáčet nebudu, natočím vám to asi až... pak to bude, no příští, až to bude tak nějak jako vybalený, ale myslím si, že budeme vybalovat teda hodně dlouho. Tak. Takže my teď jdeme ještě do starého bytu, máme tam kočky, ty s náma teď nejeli a ještě tam budeme muset něco nějaký zbytky sem doníst a musíme ještě tam samozřejmě uklidit a dát to do nějakého krásného reprezentativního stavu. Takže já se prozatím loučím, přihlásím se v dalším střihu. Tak máme odpoledne, my už jsme začali vybalovat, jak můžete všimnout, tam už je počítačový stolek a tady už je gauč. Ještě vám to nebudu ukazovat celý, protože samozřejmě to tady je jen tak jako nahrubo daný. A teďkon teda jdeme pro kočky do starého bytu, protože tam ještě jsou, aby tady prostě nebyli úplně z toho vyplašený. Takže už jdeme pro ně, protože chudinky už tam jsou asi 2 hodiny sami, tak aby tam nebyli sami, no. Takže tak, takže jdeme. Tak jsme dorazili a podívej,
Všechno je tady úplně prázdné. Jo. Tyčinky jsou kde? Samozřejmě, že Britney si tady užívá svou chvilku se Šantou kočičí. Víš, Britney? A Enzo, ten je zalezlý určitě někde v přepravce. Tady asi ne, možná v té druhé. Co, Britney? Řekneš nám něco? Zadeš na nás, viď? Tak my jsme dorazili, vážení Emily, s kočkama domů. Naštěstí, že to je kousek, protože to byl řev, teda hrůza. Oni nejsou zvyklí a teď hledám, kde jsou. Takže Enzo někam asi zalez z Britney. A jo, Britney už ji vidím, hele. Britney, no musíte to, pořádně to prozkoumejte, no. No, prozkoumej to tady pořádně, buchtičko. No jo, no. No, tak teď už budou snad v klidu. Teda, teď budou tady zkoumat, aspoň mají nějakou zábavu. No a jelikož jsme celý den skoro nejedli a už je večer, už je asi kolem 7, tak Jarda jde dělat těstoviny. První jídlo, ale bude to taková rychlovka jenom, prostě nic složitýho. My jsme koupili tady ty penne, bio, všechno v DM-ku, plus k tomu vlastně tady tu omáčku červenou rajčatovou s rikotou a ještě takhle krájený rajčata. Takže to bude celá naše večeře taková jednoduchá. Ještě tam pak nastrouháme asi si parmezán. Tak, těstovinky už hotové a vypadá to velice náramně. Už máme úplně mega hlad, takže asi sníme celý ten kastrol. Tak já vás zdravím, dneska je pondělí. Zdravím vás takhle večer, protože já byl dneska samozřejmě v práci a teďkon po práci jsme tady ve starém bytě, který je prázdnej, protože budeme předávat za chvilku, asi tak za 15 minutek. No, takže to by asi tak bylo všechno. Pro dnešek ještě vám jenom ukážu, jak vypadá tento byt, když je prázdný. Takže tady jsou takhle vstupní dveře, a vlastně, kterýma vcházíte hnedka takhle do kuchyně, zároveň předsíně. A takhle s kuchyňskou linkou, tady takhle záchod. Tady v té tmě, tak tam je ložnice s balkůnkem. No a tady takhle skromná koupelna. Tak to vidíte, víte nebo znáte, když jsem vám ukazoval vlastně z koupelny vždycky ty videa. Takže teď budou v novém. Takhle pračka, sprchový kout. Tady takhle policový díl, který byl mimochodem úplně narvaný kosmetikou od zhora až dolů. A tady teda hlavní místnost, obývací místnost, gauč takhle s tím výklenkem, kde byla vlastně naše džungle. A teďkon teda ta džungle bude prostě jinde, no. A takhle to teda vypadá celý ten původní byt. Takže tak, to by bylo pro dnešek vše. Já vám přeji krásný den. Měli jsme problém trošku tady s televizí, s tím zápasem, ještě to nemáme vyřešený, tak to se uvidí dneska, ale každopádně jste si určitě mohli všimnout, že nám televize jede tady na tu pidi-midi anténku, kterou máme z té malé televize, kterou jsme měli v ložnici, a já k tomu chci připojit právě normální anténu, která tady je jakoby společná asi a je ve zdi. Jenže jsem koupil asi úplně blbej kabel, protože to vám taky hnedka ukážu. Tady takhle bytny, ahoj. No, nic tam nepůjš. Tak, já jsem koupil 5metrový kabel tady, dlouhej, a on má na obou dvou koncích právě tady ten konektor. Oni to značí jako F-ko, protože tady to je vlastně přímo do zdi, tam je prostě takováhle zdířka na tady ten typ tohodle toho konektoru. No jo, jenže on tady ten kabel má na druhé straně úplně tu samou vlastně, nebo to samé zakončení. A to samozřejmě do televize nejde, nebo jde, respektive ale na anténní vstup. A na anténní vstup prostě nechytnu žádný jako signál. A já potřebuju, aby ten vstup byl vlastně jakoby do antény. Takže potřebuju jeden konec tady ten do
do zdi. A druhý konec potřebuju, co máme tady takovýhle krátkej, tady ten klasický, tady toho samčího, já tomu říkám pindoura, a ten do televize. No. Takže jsem to vyřešil tak, já jsem psal na Instagramu, jestli mi někdo pomůže, a samozřejmě, že jste se ozvali, protože já jsem jako antitalent tady na tyhle ty věci, tomuhle moc úplně jako nerozumím. A vyřešil jsem to tak, že jsem na Alze teda redukci objednal s tím, že na jednom konci se to tady našrobuje a druhej bude právě tady ten zmiňovaný pindour. Takže dneska to vyzvednu z Alzy, tak jsem zvědavý, jestli to bude hrát. Ale myslím si, že jo, protože jinak prostě to nejde. No a já bych se s váma teďkon rozloučil tady u toho vlogu. Byl to takový jako stěhovací prostě vlog, ale co se týká bytu a tak dále, tak začínám rovnou teda natáčet a další vlog a myslím si, že se máte na co těšit, protože tam už bude i vybalování. Teď máme něco vybaleného tak nějak jako zhruba, ale ještě to jako je to jenom tak jako tady jen tak jako naskládaný, že to samozřejmě není úplně finální verze, jak to tady bude vypadat, ještě spoustu nám toho chybí. No ale to bych mohl kecat dál. Každopádně, já doufám, že se vám tenhle ten vlog líbil. Pokud ano, určitě budu rád, když mu dáte like. A samozřejmě, pokud jste narazili na můj kanál nově, tak vám budu velmi vděčný, když mi zanecháte odběr a nezapomeňte taky kliknout na zvoneček, ať vám neunikne žádný nový video. Sledujte mě na všech sociálních sítích, zejména na Instagramu, kde jsem velmi aktivní a všechny novinky se tam dozvíte dřív než tady na YouTube. Tak a to je úplně všechno, mějte se krásně a já se na vás těším u dalšího vlogu, což bude příští neděli. Čau.